Takže já vás vítám u našeho nového let's play na hru Doom 3 Resurrection of Evil. Jestli jste mohli všimnout, je to vlastně hra, kterou jsem si teď vybral, mám už ji docela dlouho napsal na kanále, že ji rozehraju, tak jsem se dneska rozhodl, že se do toho pustíme. Nebudeme se asi vůbec zdržovat, rovnou si to spustíme, dáme si to na střední obtížnost a uvidíme, co nás bude čekat. Hru jsem ještě nehrál, je to poprvé, co ji rozehrávám, takže je to úplně naslepo. No a zatím, než se nám to načte, tak bych ještě jenom řekl pár věcí k tomu. Hra vyšla v roce 2005, pokud si správně pamatuju, jak jsem si četl recenzi. Výrobcem je Nerf Software a vydavatelem je ID, takže já si myslím, že se můžeme čekat na hodně povedený pokračování Dooma trojky tohle datadisku. No a snad to bude taky tak povedený jako trojka, která se mi hodně líbila, ale teď tady máme intro. Jak vidíte, hra je tak nějak na půl v češtině, jak už jsem si to zkoušel, i s českým dubbingem, v uvozovkách. Team, we're showing your position less than 100 meters from the signal. There's no data suggesting any ancient civ development in that area. I think they're up to something they just don't want us to know about. Some things never change around here. There's some sort of chamber beyond this wall. Point, we need a charge here. Having trouble with your transmission. I need that stream brought back online now. Damn it! Can't see a thing. Move slowly. Do you hear that sound? What the hell is that? Look at that. Takže teď jsme viděli vlastně intro, který vlastně ukazovalo, jak končila trojka, no a tam, kde vlastně končí trojka, tak tím navazuje i tento datadisk, no a vidíte, že hrajeme úplně za jinou postavu, než jsme byli zvyklí ve trojce.
nehrajeme už za mariňáka, ale hrajeme za nějakýho inženýra, který vlastně je pod vedením toho tý doktorky Elizabeth McNeilový, jak jsme viděli v intru. No a snažíme se zjistit, co se tady vlastně stalo. Jak... I když sice zde před dvouma rokama ta společnost UAC ukončila jakoby svůj výzkum, ale tak to by nebyly lidi, nebo nebyla by to lidská chamtivost, aby samozřejmě se nenechali nějakou rezervu svoji a aniž by svůj výzkum jen tak vyhodili do koše, tak samozřejmě si nechali všechny data z toho a nechali na oběžný dráze Marsu všechny všechny satelity, který vlastně furt dohlížejí na to, co se to tady děje v tom na tom Marsu. No a tady teď jsme tady sebrali nějaký energetický článek, který potřebujeme. Ne. Ježišmarja. Tak uvidíme, jak se k tomu Nerf Studio co to je postavil, jestli to bude bodos lepší než trojka. Jak vidíte, opět je tady stará starý známý český dubbing, příšerný. Tak uvidíme. Ne. Co mě čekal, určitě tady budu hodně posraný. U toho, tady máme nějaký disk. A tady máme brokovnici, že jo? Jo. No, sem vložíme ten energetický článek, aby jsme mohli spustit výtah. Tak co máme na tom disku? Já si do disky asi budu jenom číst. Tak nějak mimo natáčení, kdybych fakt jako nepotřeboval nějaký důležitý data, jestli to bude tak jako ve trojice, nevím. No tak uvidíme, protože co jsem četl tak nějak recenze, tak vývojáři slibujou, že už to nebude takový chození v chodbách, které jsou všechny stejný na oko. A teď jsem spadnul, což není hodně dobrý na začátku. Nevadí. Hop. Super. Takže uvidíme, jestli to tady, že to tady bude snad líp udělaný, než ve trojice, kde to vlastně vypadalo, že všechny chodby byly stejný na oko. Tak uvidíme, jak to bude tady. Wow. Asi nejčastěji budu chodit s tou brokovnicí. Jo, je tady vidět, že v začátku jsou ty stejný potvory, co byly ve trojce, ale to se časem změní. What? Musím se naučit to vládat. Takže faily asi v začátku budou, za ty se omlouvám už teď předem. No a... Já myslím, že to asi nějak bude stačit a... Vydáme se na to dobrodružství a zjistit, o co se tady všechno jiné. Next jste si ještě mohli všimnout, že máme ten artefakt, který jsme získali, který jsme měli i ve trojce. Tady vidět, takže... A zatím ho nemáme nabitý, jo. To se ale časem změní. What? Samopal, už takhle za začátku, jo, super. Lékárnička. No, já budu chodit asi s tím samopalem teď. Wow. Super. Se bojím teď a to jsem začal. Ne. Samozřejmě to nebude tak dobrý jako... Nebudu to mít tak dobrý jako... To natáčel banán. Trojku. Ale tak pokusím se, aby to bylo aspoň... Tak nějak koukatelný. Ale ne. Aby to navazovalo na tu banánovou trojku, aby jsme to měli tak nějak na té české scéně kompletní. Nevím, jestli to někdo natáčel, co si pamatuju jenom Pajmič, ale ten to natáčel jenom chvíli. A pak nějak to nepokračovalo, tak jsem si řekl, že to je škoda. Ale tady tu hru nedohrát. Kam zmizel? Kde je? Tyba, ty vydržíš.
Lékárna, tu potřebuju. Ten na sebe, nevadí. Dneska budu to dlouho nahrávat, protože aby to byl takový delší ten začátek. Super. 6 nábojů, to moc není. A budu chodit s pistolkou teď. Takže jak jsme viděli, tak máme nějakou novou zbraň, která se dá vlastně použít jako takovej chytač těch věcí, nebo takovej odhazovač, který pak budeme taky potřebovat. A můžeme všechny ty firebally, co na nás vystřelí, tak můžeme vrátit zpátky na ně, takže je to taková víceúčelová zbraň. Drapák. Jenom nechápu, když je tady, když jsem stával češtinu, takže tam bylo jako, že to bude i český dubbing. A ten český dubbing je nějaký divný, je jenom někde. Tak to fakt jako nechápu, proč je to vůbec vydaný jako dubbing. Tak uvidíme. Vidíte, můžeme vlastně i ty hlavy. Můžeme takhle nabírat a mrdnout s nima vozeď. Ale teď to je na nule, nebo? Ne, na jedničce, jo, jasný. Tak si to vezmem. Co pak je tady? Tady nic není. Ah! Na jedničce, že jo. Jo. Pojď ne, pojď. Nice. Ten zbraň brand tu budu používat, vždycky vidíte, když se k něčemu přiblížíme, co se dá použít, tak to takhle chytneme a takhle to vystřelíme. Což je super. Je to vlastně, je to dobrý takový substitut, když nebudeme mít žádný náboje, tak budeme moc použít tohle sto, ale bych to chtěl využít v praxi na těch impech. A s tím mám, abych po mně vystřelil ten fireball. Wow. Ale hlavičky, pojďte. Ne. Nice. To se mi líbí, tohleto, tato zbraň. Já mám tady dost lékárniček, který zatím nepotřebuju, nemám po něj využití. To je jedno. Budeme dál. Ten počítač nemůžu zabrat, jo, to je škoda. Ty, ale jsme skoro plný. No jasný, no. Tak. Pak nás čeká tady nahoře. Je, určitě to, ten datadisk je o dost kratší než to, než